kam by mohl přestoupit Paulo Dybala. V dnešním videu si ukážeme několik možností, kde by mohl v následující sezóně hrát. Konkrétně si ukážeme čtyři druhy přestupů, Dream, Reálný, Překvapivý a FN doporučení. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalne Tradičně TV. Začneme tím, proč vůbec jdeme řešit Dybalu. Důvodů je hned několik. V Juventusu hraje už 4 roky, ale v minulé sezóně začal postupně ztrácet místo základní sestavě. Zvlášť ve velkých zápasech často začínal na lavičce, s čímž osobně souhlasím, protože vzhledem k jeho výkonům a především s přihlednutím na zbytek hráčského kádru se ve velkých zápasech nabízela varianta bez Dybaly a z mýho pohledu byla i správná. V neposlední řadě nový trenér Juventusu Mauricio Sari hledá do ofenzívy stále nové a nové posily, což naznačuje, že pro něj Dybala není priorita a přirozeně se teda začíná spekulovat, kam by mohl přestoupit. Neznamená to, že je přestup Dybaly stoprocentní, pořád je relativně i velká šance, že v Juventusu zůstane, a spíš se přikládám k tomu, že spíš zůstane, ale v momentě, kdyby přišla zajímavá nabídka, tak jsem přesvědčený o tom, že by Dybalu byli ochotní v Juventusu pustit. My se v dnešním videu podíváme na to, kdo by mohl s podobnou nabídkou na přestup přijít. Ukážeme si různé varianty klubů, ve kterých by Dybala mohl skončit. Je to nový styl videí, kde ukazujeme, kam by hráč mohl přestoupit. Tak nám dejte vědět do komentářů, jestli vás něco podobného baví a chcete více videí třeba o jiných hráčích, kam by mohli přestoupit a zase takhle čtyři druhy případného přestupu. Zároveň napište do komentářů, jestli si myslíte, že Dybala zůstane v Juventusu nebo přestoupí, případně připojte i tým, kam by měl přistoupit a váš důvod, proč by měl přestoupit právě do vybraného týmu. Ať ty komentáře mají zase nějaký smysl. No, a my začneme první variantou přestupu, což je Dream přestup. Teda přestup, který by si sám Dybala přál asi nejvíce, mohl by hrát v jednom z největších klubů na světě společně s Messim, argentinskou ikonou, navíc ve Španělsku, který je pro technické fotbalisty asi nejpříznivější a celkově by mohl hrát v klubu, který by mu dokonale pasoval. Ano, bavíme se o Barceloně. Jenže tu máme jeden zádrhel. Do klubu už přišel Griezmann a místo v útoku momentálně žádný není. Pravý křídlo má pod palcem Messi, na podhrod nehrajou a levý křídlo není ideální pozice pro Dybalu. Takže momentálně už zde z mýho pohledu pro něj není úplně místo, přestože si dokážu představit, že by právě Barcelona mohla být pro Dybalu vysněná destinace. Jedinou variantu, která mě napadla i s Dybalou, by byla v Diamantu. Teoreticky, pokud by nepřišel Neymar, tak by tahle varianta úplně v pohodě mohla být reálna fungovat, respektive velice dobře fungovat, protože typologicky se zde hráči k sobě hodí. A samozřejmě jedná se o Dream Přestup, takže netřeba to brát příliš vážně a nedával bych tomu příliš velkou váhu. Ale jako Dream přestup jsem se snažil najít i takový nějaký průsečík, který po taktické stránce bude v pohodě, aby to nebylo jenom tak, že ho hodím na levý křídlo a jo, kde prostě on reálně nepředvádí ty nejlepší výkony, tak jsem se snažil, aby to nějakým způsobem dávalo smysl. A myslím si, že Dybala v Diamantu, v útoku s Griezmannem pod ním a Messi, to si myslím, že dává víc než smysl. A za mě asi ideální varianta takového přestupu, přestože si nemyslím, že by byl příliš reálný. No, ale je to dream přestup a to jsem teda zvolil Barcelonu. Jako reální přestup se nejvíce jeví Manchester United, který chce posílit v ofenzivě a už několik let hledají pravé křídlo. v primární post je sice v útoku, ale vzhledem k tomu, že je to levák hrající na pravé straně s velice kvalitním driblingem, tak by na pravý křídlo mohl dokonale zapadnout. A navíc Dybala není klasický útočník, ale je to spíš ofenzivní univerzál, který může hrát všude. Útok, podhrot a pravý křídlo. To jsou podle mě tři posty, na kterých on je schopný zahrát a zároveň je dostatečně golovej, což by mohlo vyřešit potenciální problém při případném odchodu Lukaka. Takže já si myslím, že Dybala do útoku United, respektive na pravý křídlo, by se 100% hodila a byl by tam asi ideální varianta. Po taktický stránce by tenhle přestup dával mnohem větší smysl než do Barcelony, která ho tolik nepotřebuje, zatímco v United by mohl být jednou z hlavních hvězd a ofenzivní tahun celého týmu. Útočná trojice Martial, Rashford, Dybala, to už stojí za pozornost. Samozřejmě, pokud se podíváme na tu sestavu, tak vidíme v zákru Matyče s Fredem, takže víme, že je zde stále velký, hodně velký prostor na zlepšení a zdaleka se nejedná o ideální, dokonalou sestavu, která je hotová, ale tohle už není problém Dybaly. Jeho úkolem by bylo zlepšit ofenzívu, což by bezesporu dokázal a jeho přínos by byl určitě znatelný. Potom by bylo na United, jak by vyřešili problémy ve zbytku týmu. Ale na tom věřím, že už se pracuje. No, přicházíme na další část a do naší rubriky zařizujeme také variantu překvapivého přestupu, který příliš lidí nečeká a mohl by to být právě Inter, který má s argentinskými hráči bohatou zkušenost a právě v Interu se jim dařilo a zažili zde parádní kariéry. Dybala by na tuhle tradici mohl navázat a v klubu nahradit jiného Argentince, Icardiho, který už je na odchodu, respektive samotný klub se ho snaží prodat kvůli tomu, že je problémový. To není případ Dybaly, ten je osobnostně úplně jiný hráč než Icardi, ale Dybala by mohl vytvořit útočný duo s dalším Argentincem, Lautárem Martinezem, Případně ve trojici ještě s Perišičem. Není to sice typický hráč pro konteho, ale taková kvalita se jednoduše neodmítá a je tam spoustu možností, jak by se dal Dybala využít. Právě díky tomu, že není to hráč jenom na jeden jediný post tak se dá využít na několika, v několika formacích, v několika variantách a to si myslím, že je jeho velká výhoda. Například ve formaci na tři stopery by do týmu už dokonale zapadl. Jednou z variant je 4-3-3, kde by se znovu tlačilo trochu z pravého křídla, podobně jako v Manchester United, ale tentokrát ve formaci na tři stopery. Samozřejmě podobně jako u United, tak i zde můžeme vidět nedokonalosti kádru, protože... Levý křídlo by určitě mohlo být kvalitnější, stejně tak oba wingbeci postrádají tu extra kvalitu potřebnou pro velký kluby, ale jinak si myslím, že tahle sestava nevypadá vůbec špatně a na italskou ligu si myslím, že je naprosto dostačující. Pokud si představíme, že v týmu by mohl být ještě Dybala, případně by podepsal ještě nějaký hráče, tak já si myslím, že Inter nemá vůbec špatný tým a mají to velice, velice dobře rozběhnutý, jenom je potřeba dát hráče dohromady nějakým způsobem, aby si sedli, a najít ten správný systém. Každopádně mají tři top stopery, z Dybalu by měli dalšího skvělý útočníka, Martinez taky není špatný. jo, takže tam spoustu pozitiv, uprostřed hřiště Brozovič, jo, já si myslím, že Inter to má taky velice zajímavě rozběhnutý, jenom potřebuje podle mě Dybalu a ještě minimálně dva další hráče a potom už se můžeme bavit o tom, že nechci říct, že můžou jít na titul, ale že můžou bojovat o to druhé místo a při troše štěstí a horších výkonech Juventusu klidně se třeba zabojovat o ten titul, i když samozřejmě tam ještě ještě chybí, chybí dost. Poslední variantou přestupu bude doporučení fotbal netradičně. Já osobně si myslím, že pro Dybalu by bylo nejlepší destinací Tottenham. Skvěle poskládaný kádr, dlouhodobá koncepční práce pod trenérem, který do klubu přinesl řád a všechno tam skvěle funguje. V posledních pěti letech se jedná o nejlépe fungující klub v Premier League. Konstantně se drží v první trojici, minulý rok se konce dostali až do finále ligy mistrů a můžeme říct, že OK, nevyhráli titul, ale podíváme se, Liverpool není tak konzistentní jako Tottenham. Jediný city se s nima můžou rovnat, s tím, že samozřejmě Liverpool je momentálně taky fantastický, ale potřebu to ještě potvrdit v následující sezóně. No, a to, že se samozřejmě dostali do finále ligy mistrů, to taky není úplná náhoda. Ale už je to taky vyvrcholení, že dlouhodobě se jim dařilo v Premier League a teďka to přenesli i do té ligy mistrů. Letos navíc dostavili stadion, takže to vypadá, že se chystají investovat do kádru a konečně se pokusí zabojovat o ty největší trofeje. Už přišel Dombele, ale pokud se jim podaří udržet ještě Eriksena a přivedou dalšího ofenzivního hráče, plus náhradu za Trippiera na pravýho beka a zárou se na levýho beka, tak si myslím, že můžou pomýšlet na ty největší trofeje. Tím hráčem, který by mohl povznést ofenzívu na další úroveň, by mohl být právě Dybala. Do ofenzívní trojice se Sonem a Harry Kane by, by to mohlo být jako naprosto smrtící. Navíc doplněný o luxusní zálohu v podobně kreativní dvojice Eriksen Ale Ali za nima by jistil Dombele, tak si bavíme o fantasticky složeném kádru, kterýmu věřím, že by mohl dosáhnout prakticky čehokoliv, a s takovou sestavou bych je reálně řadil do boje o ligový titul. Samozřejmě v případě, že posilní ještě v křídelních prostorech a přijdou dva noví beci, jak už jsem říkal, tak si nemyslím, že jsou nějak extra zdálený, ať už od Liverpoolu. Samozřejmě City, OK, City jsou ještě o kousek výš, protože mají extra silný kádr, co se týče šířky, ale myslím si, že přestup Dybaly plus dva krajní beci tak Tottenham je na té úrovni. Je na té úrovni City a Liverpoolu. A já si myslím, že klidně by příští rok mohli i přejet Liverpool. Jenom je fakt potřeba přivést jednoho extra silného ofenzivního hráče a dva nový krajní beky. Jo, plus Dombele už je v týmu. To já si myslím, že. Když podepíšu tuhle čtveřici, tak s Tottenhamem se může počítat absolutně, ale absolutně do čehokoliv. Já myslím si, že u nich je síla. Je tam ta síla a pokud to ještě takhle rozšíří, tak to může být jako neuvěřitelná síla a reálně by Tottenham potom se zařadil do, do té top trojky, která by se oddělila od zbytku Premier League. Protože nemyslím si, že United, Chelsea ani Arsenal by byli schopní konkurovat takovému Tottenhamu, který by podepsal ty hráči, který už jsem výše zmínil. Stejně tak City a Liverpool jsou z mého pohledu jinde. Takže tolik můj pohled, tolik moje doporučení, tolik můj Dream přestup, reálný přestup, překvapivý přestup i moje doporučení, který jsem potom strávil nejvíc času, protože si myslím, že by dával největší smysl. No ale napište mi, jaká by byla ideální varianta podle vás. Dejte mi to vědět do komentářů a jak jsem říkal na začátku, připojte i důvod proč. Zároveň mi dejte vědět, jestli vás baví podobný toho videí a pokud ano, tak bych během přestupáku třeba ještě něco podobného mohl vymyslet na nějakého dalšího hráče, o kterém se bavíme, že, nebo o kterém se spekuluje, že by někam mohl jít, tak bych se na to mohl podívat a ve finále proč vlastně ne. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.